Cvičení na zádech, tentokrát s oporou obou chodidel, má za úkol stimulovat zadní stranu stehen, taktéž jíždě. Cvičení, že vydrží v tomto mostu, poté provádí dynamickou variantu, kdy se boky zvedají, takže opět cvičení vycházející z oblasti kyčlí, teda zřekli jsme si celou skupinu, zase ideální do rozcvičky, dva varianta i na jedné noze, což je složitější, stále se provádí rozsah, který kyče dokážou, protože rozcvička je o zvedání rozsahu. Všechno by se provádělo na obě strany, ale ukážeme si variantu i do strany, že teďka cvičenec vydrží nahoře a unožuje pravou nohu bez propadu v bocích do strany, což je právě náročnější i na oblast kyčlí. Takže kontrolovaná rychlost s výdechem do strany a postupně zvedáme rozsah.